Vážení hosté, my jsme si pro vás připravili prezentaci o mezinárodní ceně Bernardy Stellingwood. Přijeli jsme ze základní školy Mánesova Otrokovice z 9. C. Moje jméno je Zuzka, je mi 14 let, už 8 let hraji florbal a také hraji na klavír. Já jsem Dája, mám 15 let a hraji na kytaru. A já se jmenuji Míša, mám 14 let a 9 let hraju na klavír. Teď si projdeme, co nás této prezentaci bude čekat. Nejdříve vám obecně popíšeme, co to DOFE vlastně je a jak to funguje. Poté projdeme čtyři oblasti, které můžete plnit hned, jakmile se do DOFE zapojíte, a následně vám ukážeme i odznaky, které zaplnění daných oblastí můžete získat. Rovněž vám řekneme něco o historii DOFE a o výhodách členství. Zmíníme se i o patronech, což jsou lidé, kteří tenhle program podporují. A také řekneme něco o alumni klubu, což je klub, díky kterému mají účastníci DOFE ještě nějaké další výhody. Zuzka, která je do DOFE již zapojená, vám potom poví něco ze svých osobních zkušeností a nakonec vám i povíme, jak se můžete do DOFE zapojit i vy sami. Mezinárodní cena Vévody z Edinburghu, zkrátkou DOFE, je celosvětové ocenění pro mladé lidi od 14 do 24 let, které motivuje a podporuje v jejich osobním rozvoji. Účastníci DOFE si stanovují cíle ve čtyřech oblastech a s pomocí dospělého mentora je potom plní. Po celém světě se zapojili miliony studentů, v České republice téměř 2000. V České republice máme také výjimku, že se o bronzový odznak můžou snažit už studenti od 13 let. V DOFE nelze dělat jenom jednu věc a je potřeba jich udělat více. Musíte si zvolit aktivitu v každé ze čtyř oblastí a v téhle aktivitě se nadále věnovat. Oblasti jsou teda čtyři: talent, sport, dobrovolnictví a expedice. Ohledně talentu, tak tam si každý účastník vybere podle toho, co ho zajímá. Někdo se může třeba naučit nový cizí jazyk a někdo jiný zase může hrát na hudební nástroj. Co se týče sportu, tak například jedna z účastnic přeplavala Gibraltarský průliv, jiní se zlepšují v běhání, v posilování, anebo si můžete vybrat vlastní sport dle své volby a nadále se v něm zlepšovat. Poté dobrovolnictví, tak pomáhání druhým je přirozenou součástí DOFE. Žáci mohou vypomáhat v domovech pro děti i seniory, anebo se zapojit do dobročinných akcí. Během expedic tráví žáci svůj čas z dosahu civilizace a společně čelí výzvám, které to přináší. Expedice mohou být nejen na území České republiky, ale i v zahraničí. Odznaky předávají vždy významné osobnosti z Česka i zahraničí. Slavnostní předávání se koná minimálně dvakrát za rok na některé z významných institucí. Máme tři odznaky – bronzový, stříbrný a zlatý. Jsou vlastně různé nároky na to, abyste je získali. Je asi jasné, že na bronzový budou menší nároky než na ten zlatý. Co musíte splnit, abyste získali bronzový odznak? Musíte vlastně 3 měsíce se věnovat dvou oblastem, 6 měsíců jedné oblasti a potom musíte podniknout expedici na 2 dny a na 1 noc. Historie. Vzhledem k tomu, že program DOFE pochází z Velké Británie a jeho zakladatelem je Prince Philip, což je manžel britské královny, tak se zlatých ceremonií účastní příslušníci královské rodiny. V minulosti jste se tam mohli třeba setkat kromě prince Edwarda i s princem Charlesem nebo princeznou Annou. Získání zlaté, stříbrné či bronzové ceny Vévody z Edinburghu má pro mladé lidi nespočet výhod. Jednou z nejpřednějších výhod je uplatnění certifikátu na přijímacím řízení na některé světové univerzity, hlavně na ty britské. Poté už jen ten certifikát o vás značí, že máte za sebou svědomitou práci na rozvoji vlastních kompetencí. Tady máte ukázaný přehled přínosů pro studenty, kteří dělají DOFE podle univerzity v Mnichovu. Jak vidíte, tak tenhle program posiluje schopnost týmové práce a obecně pomáhá studentům v jejich rozvoji.
DOFE podporují mnohé významné osobnosti, které rovněž předávají dané oznaky. Patří mezi ně například Marek Eben, Michal Urban, Jakub Wagner nebo Tatiana Kovaříková. Členem DOFE Alumni klubu se může stát jakýkoliv absolvent jakékoliv úrovně DOFE. Vlastně tito členové mají různé výhody, můžou vlastně prezentovat o DOFE na různých prezentiárách, konferencích a tak dále, a také můžou spolupracovat s Národní kanceláří DOFE. A vlastně členem se může stát jen člověk, který má až 16 let. Takže jak již Daja říkala, já jsem zapojená v DOFE. Začala jsem si dvě oblasti, rozvoj talentu a sportovní aktivitu. Jako rozvoj talentu jsem si vybrala piano a dala jsem si za úkol naučit se dvě skladby. Fear Alice, to si myslím, že možná znáte většina, a poté Piráti z Karibiku, to je taky celkem známé. Jak vidíte, už mám splněno pár hodin, ale spoustu mě ještě čeká. Jako sportovní aktivitu jsem si vybrala osobní trénink. Jako cíl jsem si dala udělat kdyby 300 dřepů, 300 skoků přes švédlo a 150 sedlů. Jak o dobrovolnictví zatím uvažuju a přemýšlím, že si tam dám ekologii a chtěla bych si to nějak upřesnit, že budu přednášet a vymyslím třeba nějakou konferenci pro prvostupňáky a naučím je, jak šetřit nebo jak nešetříme a tak dále. A jak se zapojit? Do programu se lze zapojit prostřednictvím jednoho z místních center DOFE, které jsou rozmístěné po celé České republice. Tady vidíte. V každé takové instituci je pak vedoucí, který pomáhá se začátkem programu. Pokud ovšem v blízkosti žádné takové místní centrum nemáte, tak se můžete zapojit pomocí tzv. Virtuálního lídra, se kterým budete komunikovat elektronicky nebo po telefonu. Centra může mít také být uzavřené, to znamená, že si ten program můžou dělat jen ti, kteří na té škole studují, anebo otevřené, to znamená, že si tam může kdokoliv začít dělat program DOFE. Teď si pustíme krátké video. Účastnil jsem se v projektu Týhovi, když jsem byl mladý. Dozvěděl jsem se, že nemám limity, že limity existují jenom v hlavě. Lidi by se do toho programu měli zapojit, protože je to prostě skvělá věc, že ten člověk potká spoustu nových lidí, možná spoustu nových věcí a potom se sám dokonaluje i ve věcech, které už dávno dělá a dávno ho baví. Já si vždycky to myslela už dřív, teď jsem v podstatě byla, to neměla tolik čas, takže možná jenom se nám měli zda jenom k tomu, aby to chtěla znamená. Tato cena pomůže dotáhnout ty talenty do další úrovně, že prostě vás svým způsobem donutí na tom pracovat a vážně se zlepšit. Pomáhání lidem spojený s tím, že se tam jde, že skutečně dá ta experience na konci. Už mám naplánované expedici. A očekávám, co od ní očekávám, tak očekávám, že budu určitě sranda na ní. Poznáme nějaké nové místa, něco se naučíme. Vázla ta expedice byla v Irsku. Potom jsem se zúčastnila mezinárodní expedice, kde byly lidé z různých zemí. Z té expedici tam aj na ty bronzové, aj keď to je také, že je to víkend vlastně putování, už aj tam jsem mala strašně veľa zážitkov, takže určitě si myslím, že z toho dá strašně veľa získat. Není to jenom pěkná cesta, ale i těžká cesta. A potom to vítězství na konci je to nejkrásnější, co bys měla v životě. Po této zkušenosti jsem schopná už mnohem víc věcí, než bych byla předtím. Bylo mnoho skvělých zážitků. Dobrou
zkušenost. Máte nějaké otázky? My vám zatleskáme za vaši prezentaci. Je to úžasná nová inspirace. Já předpokládám, že už tady mám dva žadatele nové, kteří se o DOFE začnou zajímat, moji deváťáci, protože to jsou taky báječní kluci. Máte někdo dotaz na naše prezentující? Kde se můžeme přihlásit ve Zlínském kraji? Zlomna Zlín, pokud vidím, je to tak? Zřejmě nějaké internetové odkazy budou, že, které nás dovedou. My vlastně spolupracujeme s průmyslovou školou v Otrokovicích. Tak, podíváme se každý individuálně na DOFE. Tedy vy, já už to přenechám opravdu, že budu inspirovat svoje žáky a vy se pokusit dosáhnout maxima ve svých talentech.